Dělej chlebíčku, nebo tam po tobě skočím. A pětinásobní zkušenosti, takže toho musím využít. Já to kladu. Pečov desítkový tanky. Voj začínají se. Já tady dělám z věží z Black Prince, víš, jsou úplně v pohodě, do sedmičkovýho tanku, tyjo. Běžně, běžně, vole. Já jdu do džungle, vole, už nikdo nebudu. Ty vole, desítkový tanky, no to ne. Ty pičo. Čo se směš, ty kretán? Tomu kladím, jak je tam připravený. Jak tam smutně kouká to kladivo. Co to víš, co? Oh, Artinka, aha. Hello, to Artinka zničila Artinku. Aha. Desítková Artinka chlebíčku. Do píči. Dobrý, tak jsme vodní učištění. Ukažme se jim. Ty král. Ty vole, chlebíčku, mám ho. Já ho mám. Ty nemá ho někdo za jeho čura. Tak to zkušeně vyjedu. Rozmrt se tam, to je si sundal 12 zápe, debil. Ten debil skočil z nějakého útesu a zabil se. To je debil. Byl rozdrcen. No to ne. To ne. S75, ty vole. Sketch 4.20, jako na co ty vole, nějaký sketch, já nechci žádný sketch, zase vydali nějakou zasranou aplikaci vole na Android. Klebičku do píči, já potřebuju nějaký hity, teď kurva, mám pětinásobní zkušenosti ty vole. Pojeď. Co bude nějaký hitý. Jeden tam, pičo. Nebojíme se jich. To samozřejmě za kopcem, vole, to se to... Ty to se otáčí 3 dny. 3 dny, vole, než se to otočí. Tady nějaký tank, ty vole, já jsem si tak trošku rozvášnil, ty vole. To je jak můj dlouhý týden, vole. To je 34. Jede. Nejde. Už jede? Už jede. Probítí je. Vy se nezajímáš. Už jede, už jede. Nejde? Ty vole, už jede. No tak se ukáž, ty čuráku jeden. Nasranej, vole. Tebe mrdám. Už ne. Sedu ani jedu dolů, vole. To pochču, vole. Prdele ten jak Tiger. To je ale... Enemy hit, jo ano, on se kouká na mě, ano, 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 15 HP mi zbylo, ano. ANO! ANO! Ano!
Díváš se nebo stojpnu? Já tě vůbec neslyším, je to v pořádku. Tenhle dotaz myslíš vážně? Cel poněl. Je se spravit cel. Cel zahvačena. Vyhráváme nebo prohráváme? Vyhráváme. No, výborně. Pětinásobný zkušenosti nenávratně v píči. Vyhráli jsme. Jsem teda zvědavý, kolik zkušeností jsem dostal, vole. Já ti to klidně řeknu, vlastně neřeknu. Jo, řeknu, počkej. Neříkej mi to, už se pojem. Ježiš, já zapnu malování. Proč to dělám? Ještě něco? Bylo nějaký zvuky nebo něco? Haló? Já se nejdu na YouTube nějakou PC fail compilation. Tohle už jsem viděl dřív. Začnu. Jo, dobře, počkej.